Vítejte na kanále Špelec Outdoors. V dnešní videu bych se chtěl věnovat tématice legislativy pobytu v přírodě, a to konkrétně spaní venku, táboření a bivakování. Protože pokud jezdíte nějaké přechody hor nebo výlety do přírody a místo ubytovacích zařízení využíváte svoji karimatku, spacák nebo třeba stan, tak je dobrý znát nějaké své práva, co je dovolený, a kde už se naopak pohybujete za hranicí zákona, protože i když to v Česku třeba tolik nehrozí, asi nikdo nechce zažít nějakou nepříjemnou situaci se strážcem národního parku, ochráncem nebo jinou autoritou a třeba nedej bože schytat nějakou tu pokutu. No a jak se tady právě tomuhle vyvarovat, si řekneme v tomhle videu. A jak to tedy je se spaním venku v České republice? Obecně se dá říct, že u nás jsou pravidla o pobytu v přírodě poměrně benevolentní, aspoň v porovnání s některými jinými zeměmi, jako třeba Rakouskem. I u nás je ale dobré dát si pozor na pár věcí, a to hlavně na rozdílnost těchto dvou pojmů: táboření a bivakování, nebo prostě nocování. I když tyhle dva termíny nikdy nejsou zcela jasně definovány, pod pojmem táboření se většinou rozumí dlouhodobější pobyt v přírodě a ten je zakázaný. Takže pokud se někde utáboříte, rozděláte si stan nebo nějaký jiný přístřešek, vykopete latrínu, založíte ohniště, budete tam kupit svůj odpad, tak se dopouštíte přečinu, pokud se samozřejmě nejedná o váš pozemek. Jiná je však situace, pokud své táboření omezíte na jednu noc a někde v lese tak přespíte a další den zase pokračujete dál, aniž byste za sebou zanechali nějaké stopy nebo odpadky. Pokud tedy takhle přespíte v lese pod čirákem nebo třeba v hamace, není žádný problém. Ten by čistě teoreticky mohl nastat v případě, kdybyste měli stan, protože stanování zcela formálně povoleno není, na rozdíl od bivakování například pod Celtou. Ale jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle, to opravdu nevím, a otázkou je, kolik lidí z pohledu autorit by tohle vůbec řešilo. A já si troufnu říct, že každému je úplně jedno, jestli ten stan máte nebo ne, pokud se na tom daném místě chováte jinak slušně a neděláte tam vyloženě bordel. Trochu jiná situace může být, pokud se zrovna nacházíte na nějakém chráněném území. V oblasti HKO je situace skoro neměnná oproti normálnímu lesu. Stanování tam již může být hraniční, ale bivakování je stále povoleno. Složitější situace může nastat třeba v národním parku nebo v maloplošně chráněných územích, jako třeba v národní přírodní rezervaci, kde vlastně ani nesmíte sejít ze značené cesty. A většinou v těchto oblastech i nacházíte cedule, kde se vyloženě píše, že je tam zakázané tábořit. V takovýchto oblastech, jako jsou národní parky, bych tady osobně volil jiné, oficiálnější, ale stále bezplatné formy bivakování, jako třeba v turistických přístřešcích nebo v útulnách, kterých v Česku jen přibývá. Někde se taky setkáte s místy vyhrazenými pro stany, jako třeba v Národním parku Šumava, který je celý propojený linií tzv. Nouzových nocovišť. Na závěr se tedy dá říct, že přespávání v české přírodě je legislativně jednoduše uskutečnitelné, a pokud byste se přece jen pohybovali na hraně zákona, troufnu si říct, že je dost tolerované. Obecně platí, že pokud se na daném místě budete chovat slušně, nebudete tam zanechat odpadky a opustíte ho tak, jak jste k němu přišli, nikdo vám nemůže říct ani slovo. A taky nutno říct, že pokud si vyberete nějaké random místo hluboko v lese, tak vás tam prostě nikdo pravděpodobně nenajde. A není ani nikdo, kdo by vás tam hledal a chtěl něco legislativně řešit. To by tedy bylo všechno pro dnešní video. A do komentářů můžete napsat, jestli máte nějakou špatnou zkušenost s nějakým strážcem národního parku, nebo jste třeba dostali pokutu za nějaké přespávání v přírodě, a to třeba nejen v Česku, ale i v jiné zemi. Já se s váma pro dnešek loučím, a jelikož vám nic legislativního nebrání v tom vyrazit do přírody, tak krosnu na záda a zase někdy příště dalšího videa. Nezapomeňte dát odběr a like.